Ahoj dědečku, jaká byla válka, dědečku, jaká byla válka, dědečku, jaká byla doba za komunismu, dědečku, jaká byla doba za komunismu, dědečku. Ahoj dědečku, jaká byla válka, dědečku. Jaká byla válka, dědečko. Ahoj, dědečku, jaká byla doba za komunismu. Minulost byla krutá, středověk, druhá světová válka, doba za komunismu. Minulost byla krutá. Ahoj, dědečku, jaká byla válka, dědečko. Jak se žilo za komunismu, jak se žilo za komunismu. Jaká byla válka, dědečko.